Dobrý den a vítejte u videa věnovanému teorii grafů. Teorie grafů je úplně z jiného soudku a matematiky, než co jsme probírali doteď. Teorie grafů je z takzvané diskrétní matematiky, která se nezabývá spojitými funkcemi, ale kombinatorikou, pravděpodobností, konfigurací různých systémů a tak podobně. Takže co si představit pod tou teorií grafu? Já řeknu pár nějakých uh, typických úloh. Tak uh, první by mohla být nakreslete tady tento obrázek jedním tahem. Jo, to je, ops, uh, teď se mi to nepovedlo, uh, typická úloha uh, z rekreační matematiky. K čemu to je dobré? No, představme si třeba, že máme uh, v těch rozích nějaké uzly, ty uh, Úsečky jsou cesty mezi těmi uh, uzlovými body a chceme třeba, dejme tomu, že to jsou ulice, a chceme ty ulice vyčistit, zamést, tak, aby jsme teda postupovali co nejoptimálněji, to znamená třeba každou ulici projeli jenom jednou. Jiná úloha je, představme si, že máme uh, pět měst a potřebujeme je elektrifikovat, pospojovat navzájem elektrickou sítí. Tak, aby to dopadlo co nejlevněji. Jo? To znamená, aby jsme nemuseli, když už třeba jsou tyhle dvě spojeny a tyhle dvě, tak tady už nemá smysl stavět elektrické vedení a spíš pokračovat takhle. Jo? A když třeba tohle, co jsou všechny možnosti, kudy má teoreticky ty elektrické dráty se dají natáhnout a dejme tomu u. Každé té možnosti bychom měli ohodnocení, kolik to bude stát, tak bychom taky mohli třeba si říct: Chceme to udělat co nejlevněji. No, čili chceme ano, vybudovat takovouhle nějakou elektrickou síť, tak aby součet těch ohodnocení byl uh, menší uh, ve srovnání s případem, kdyby se to udělalo nějak jinak. Jo? Nebo tady tohle z toho může být. Uh, Jo, tak, takže to, co jsem teď představil, tak to je uh, problém, kterému se říká úloha na minimální kostru. Taky si můžeme představit, že máme pět měst a uh, cesty mezi tím a uh, ohodnocení těch cest, nějaký číslo, který je přizazený té cestě, bude reprezentovat vzdálenost a chceme třeba uh, zjistit, jak se uh, co nejrychleji dostat odsud sem. myšleno uh, co, když chceme urazit co nejkratší vzdálenost. Tomu to, tomuhle z tomu se říká uh, úloha na nejkratší cestu mezi dvěma body. Taky si můžeme představit, že třeba máme uh, pět měst, uh, takhle mezi nimi vedou trasy a máme obchodního cestujícího, který potřebuje projet všechna ta města a aby celkově urazil co nejkratší dráhu. To je úloha které se říká úloha obchodního cestujícího. Potom máme úlohu čínského listonoše, zase máme tady k tohle, že reprezentuje nějaké ulice a ten listonoš má projít každou ulici tak, aby nachodil co nejméně kilometrů. Když se ten obrázek dá nakreslit jedním tahem, tak to řešení je na snadě, že každou ulici projde jenom jednou. Horší je, když se to nedá udělat jedním tahem. Jo, potom teda něk přes některé ulice jde dvakrát a je, je potřeba mu tu cestu nějakým způsobem rozumně naplánovat. Jiný příklad třeba by tady k tohle, byl zdroj, to by byl spotřebič, a měli bychom nějakou dopravní síť, která nám umožní dopravovat nějaké veličiny v té dopravní síti a zjišťujeme třeba, kolik maximálně Každá tady tahle, stá, každá tady tahle stá, v, tom, v tom případě by to byla nějaká trubka, která nám umožní něco dopravovat, by měla nějakou kapacitu, a kolik maximálně se dá přepravit odsud sem toho zboží. Jo, to může být třeba železniční síť, může to být může to být ropovod a zajímá nás teda, kolik maximálně se dostane od toho zdroje ke spotřebiči a taky, který hrany jsou takový, nebo který ty spojnice jsou takový kritický, že když by tam došlo k nějakým problémům, tak nám to Omezí uh, tu celkovou dodávku do toho spotřebiče. někteří, když to jde různýma cestičkama, tak některé cestičky můžou být třeba naplněny jenom na 50%, na 60%, ale některé jedou na 100% a jakmile se tam uh, něco um, pokazí, tak uh, to ovlivní tu celkovou dodávku k tomu spotřebiči. Taky by tady tohle s, to, s těma šipkama nemuselo uh, znamenat. Uh, dopravní síť, ale mohl by to být třeba plán nějakého projektu, jak na sebe navazují jednotlivé činnosti, které je potřeba dokončit, aby jsme ze začátku se dostali do konce K. A zase otázka může být, když u každé té jednotlivé činnosti znám návaznosti a dobu trvání, tak jaký je minimální čas, za který se ten projekt dá dokončit. A které činnosti jsou kritické, takže jejich zdržení vám způsobí zdržení celého toho projektu. A ty, které nejsou kritické, tak kolik tam je času. Tomuhle z tomu se říká metoda kritické cesty a um, asi se vám zdá, že to je všechno strašně jednoduché, protože tak v takovým malým obrázku se každý vyzná. Jo? Ale... V reálném světě jsou věci mnohem složitější. Třeba když potřebujete e, nakupovat, e, no, přeprodávat letenky, vyhledáváte optimální dopravní spojení, tak takových letišť e, jenom po Evropě je spousta, po celém světě ještě víc, a už nemáte pět puntíků, ale stovky puntíků. A e, složitost těch problémů právě neuvěřitelně rychle narůstá. jsme si to ukázali, tak mám tady rubikovou kostku, celkem známý hlavolám, je to jenom, na každé straně máme devět čtverečků různobarevných. Čili já bych mohl třeba každý stav té rubikovy kostky reprezentovat nějakým tím puntíkem, a když se z jednoho stavu do druhého dá dostat po otočením hrany, tak ty puntíky spojím. Jo? Potom nějaký ten stav bude odpovídat tomu složenému a mě by třeba zajímalo, jestli se dá a jakým způsobem, třeba na kolik tahů minimálně, se dá z libovolného stavu třeba a dorazit do toho složeného stavu. Čili kolik je třeba minimální počet tahů, na který se dá složit rubiková kostka z libovolného rozházaného stavu? Tak když bychom spočítali, kolik vlastně je všech možných stavů té Rubikovy kostky, tak to číslo je neuvěřitelně vysoké. Jo? čtyřka a zatím 19.0. To znamená, že kdybychom třeba chtěli reprezentovat v počítači takovýhle, takovýhle graf a šli na to jak normálně, že každému, každému tomu stavu přiřadím, jaký tam jsou barvy na jedné, druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté straně, tak bychom to vlastně nedostali do paměti počítače. A přitom ten uh, hlavolám je uh, relativně jednoduchý. Když se kouknete na uh, záběry uh, z Mistrovství světa z roku 2019, tak tam uvidíte, že uh, soutěžící, kteří to ve finále Mistrovství světa složili za uh, 7 sekund, tak ti byli značně nespokojení se svým výkonem. 6 sekund už je takový normálnější, ale uh, Radost na tváři se objeví teprve u těch, kteří to uh, složili za pět něco jo? nebo maximálně tak za 6, 1, 6, 2. Je to prostě uh, obrovský graf, ve kterým ale člověk tu cestu dokáže najít neuvěřitelně rychle. Uh, co, co, co počítače? No když chceme zjistit, na kolik tahů se dá složit ta rubiková kostka. Tak tady je potřeba si vzít počítače. Tak Rubiková kostka je tady někdy od roku 74 myslím, a pochopitelně velice brzo začaly závody o to, kdo rozlouskne ten problém, kolik tahů je potřeba na složení Rubikové kostky. A tady máme dolní odhad, kolik tahů je minimálně potřeba, a tady horní odhad, kolik tahů stačí. Tak třeba v roce 90 se vědělo, že existují konfigurace, které se nedají složit na míň jak 18 tahů, a 42 tahů stačí vždycky. A teprve v roce 2010 se ukázalo, že to správné číslo je 20. Že existuje konfigurace, která nejde složit na míň jak 20 tahů a z libovolného stavu je možný uh, tu kostku složit do 20 stavů, uh, do 20 tahů, pardon. A jsou uh, soutěže, kromě skládání na rychlost, taky skládání na počet tahů a zase na tom mistrovství světa uh, většinou dokážou se ti soutěžící v hodinovém limitu uh, dostat k té 20 k 21. 20 je teda úplný mistří, ale 20, 22, 23, 24 je běžný výkon. Světový rekord je ještě míň než 20, protože uh, některé uh, některý, uh, konfigurace na ty vám stačí těch tahů míň. A povedlo se to najít. No, čili vidíte, že úplně takováhle obyčejná věc, může vést k tomu, že ten problém je neuvěřitelně, neuvěřitelně složitý. Jo? A takhle prosím vás přistupujme k té dnešní přednášce. Ty věci, o kterých si budeme, o kterých si budeme bavit a které já tady budu kreslit, tak ty vám určitě připadnou trapně jednoduchý, ale nám jde spíš o to si okouknout ty úlohy, které se pomocí tady tohle aparátu dají formulovat a to jejich praktické využití je teda spíš v případech, kdy ty grafy, které takhle vzniknou, tak ty nějaké schémata, ty obrázky jsou tak složitý, že se v tom jednotlivec nevyzná. Jo, a pak je potřeba nasadit nějaký algoritmy, tak my z těch algoritmů dneska něco ochutnáme. Asi sám člověk ty algoritmy nemůže nějak moc vyvíjet, protože Uh, protože uh, nemá nějak ty uh, zkušenosti, ale je to zase dobře zpracovaná, dobře zpracovaná látka, dají se ty algoritmy najít a využít. Uh, tohle z to vám teda připadne, že to určitě je uh, takový něco, čím se zabývali třeba už čtyři řekové, jo? tak chtěl bych připomenout, že vlastně Uh, jasně, teorii grafu založil už Leonard Euler. Uh, několik stovek uh, let už tady tu teorii grafu máme. Ale ten opravdový uh, rozmach, ten nastal, až když uh, věci přestaly být tak jednoduchý, uh, že to zvládli lidi v uh, selským rozumem a s tuškou na papíře, ale začalo se to všechno komplikovat. Když se začaly uh, dělat uh, komplikované projekty, stavět komplikované sítě, a prostě už ten, ta tuška papír nestačila. Čili někdy uh, kolem roku 1940, 1950, 1960, potom se zaváděním počítačů, byl obrovský rozmach uh, té teorie grafu, čili je to vlastně paradoxně ta nejnovější látka, s kterou my se seznamujeme. Tak si udělejte pohodlí. A pojďte na to. To dnešní video nebude moc dlouhé. Vezměme to tak čistě informativně, aby jsme vychutnali ty problémy, které se dají řešit, jaký pojmy se při řešení těch problémů používají a zhruba jaký postupy. Takže grafem formálně budeme rozumět uspořádanou dvojici nějakých prvků, kde prvky té první množiny nazýváme vrcholy a prvky té druhé množiny jsou dvojice vrcholů, ty nazýváme hrany. Představujme si to tak, že vrcholy jsou nějaký puntíky, ať už třeba takhle opísmenkovaný, nebo tak, jak jsem to měl já před chviličkou, a hrany jsou spojnice mezi tím. Když mám hranu, tak třeba tady tuto, tak tam má krajní vrcholy tento a tento. Ta terminologie je názorná. Kromě toho, že máme hrany, které nejsou orientované, tak můžeme mít i orientované grafy. Třeba když by to bylo v nějakém systému, který modeluje, modeluje potravní řetězec, tak tam kočka hlodavce, ale naopak to není, čili tam by ta uh, orientace hran uh, byla důležitá. Uh, jo, takže buď, uh, jo, a uh, můžeme třeba uh, buď vrcholům, anebo těm hranám přidělovat ohodnocení, čili pak máme graf buď uh, stranově, uh, nebo hranově uh, ohodnocený, anebo vrcholově ohodnocený. Když u toho uh, vrcholu Je nějaký ohodnocení, tak tomu se většinou říká barva, čili tomu se říká barvení grafu. Zase ta teorie je taková, ta terminologie v tady v této té teorii grafu je taková hravá a většinou to vychází z toho, že se vždycky eh, snaží matematici ten eh, problém formulovat co nejjednodušej, co nejpřístupněji. Však eh, jedna z takových. Eh, základních problematik je z té rekreační matematiky kreslení jedním tahem. Takže co se tím rozumí? Když mám nějakou posloupnost hran, které na sebe navazují, tak tomu se říká sled. Když se žádná hrana neopakuje, tak tomu se říká tah. A když se navíc neopakuje ani žádný vrchol, tak tomu se říká cesta. Je to trošku třeba takový zavádějící, že se použijou běžně užívaný slova, pro něco, co má přesný význam, přesnou definici, ale tak to musíme to musíme respektovat a je to možná pro nás přirozenější, než když bychom místo sled, tah a cesta vymysleli nějaký komplikovaný názvy. Délka bude buď sledu, tahu nebo cesty, bude počet hran, který se použijí, anebo když by to bylo v hranově ohodnoceným grafu, tak součet těch hranových ohodnocení. A pokud mezi každými dvěma vrcholy existuje cesta, tak takový graf se nazývá souvislý, to je zase relativně jednoduchá terminologie. A takový První problém, který by třeba mohl nastat, by bylo problematika nalezení nejkratší cesty, třeba z bodu A do bodu Z. Algoritmus, který tady, pokážu, který tady popíšu, tak ten se nazývá Dijkstruf algoritmus, Těch algoritmů je celá řada, některý se hodí pro tyto případy, některý třeba pro jiné případy, liší se třeba i složitostí, ale tak tohle je taková ochutnávka, že vlastně si ukážeme, jak ty, jak ty grafové algoritmy fungují. Zase na úplně jednoduchoučkým příkladě, kde to vlastně vidíme i rovnou očima? Já si myslím, že nejkratší cesta, jak se dostat z toho bodu A do toho bodu Z, by byla tady k využití uh, jedničky. To znamená 3, 1, 1, 2, takhle to asi bude. Ale jak se k tomu dostaneme, teda čistě algoritmicky? Tak tady bude začátek a uh, my si. Tady do té tabulky budeme vždycky psát, kolik má vzdálenost uh, bod A, bod B, bod C, bod D a tak dál od toho začátku. Jo? Čili když ten uh, začátek je v bodě A, tak ten bod A má vzdálenost 0, ten bod B2 uh, a ten bod C3, protože tady je cesta délky 2, tady je cesta délky 3. Jo? A teď. Představte si, že by třeba to vypadalo takhle. A, B, C, tady by bylo 10, tady by bylo 17. Čili bysme místo tady toho 2 a 3 měli 10 a 17. Jo? Ale pokud by třeba tady existovala ještě cesta délky 1, tak z toho A, když se chceme dostat do toho C, tak je lepší nejít přímo, ale vzít to oklikou přes ten bod B. To znamená, že tady k tyhle odhady vychází z toho, jaký jsou sousedy toho bodu A, ale ještě to není definitivní. Definitivní je určitě to číslo, které je nejmenší, protože z těch, nově, z těch nových přidůstků, protože to už nepůjde zmenšit. Takže tady k tahle dvojka, to už je prostě vzdálenost toho bodu A od toho bodu B. Když se chceme dostat dál, tak ještě třeba musíme zkontrolovat, že tady není 0,5, protože potom bychom měli 2,5 klikou přes B a přímou cestou by to bylo 3. Jo? To znamená, že vždycky jenom jeden ten bod vezmeme jako, že je definitivní a to ten, který má nejmenší. Třeba tu vzdálenost si označím do si označím červeným rámečkem a teďkom najdu Cesty k těm dalším sousedům a vždycky e, připočítám třeba 2 plus 6. To znamená, že kdybych se vydal tudy, tak bych měl tady tuhle cestičku a ta je 8. Jo? Ale už tam mám lepší cestičku, tak těch 8 nepoužiju. Jo? Stejně tak e, se můžu vydat tady. 2 plus 3 je 5. A zatím jsem tam nic neměl. Takže zatím jsem našel cestu dálky 5. Jo? A 2 plus 5 je 7. Tady z těch čísel, 3, 5, 7, už jedno bude určitě nezlepšitelný a toto to nejmenší. Takže v dalším, tahu, v dalším kroku uh, si tady tohle to číslo označíme jako definitivní a hledáme sousedy. Tady tento už je zpracovaný, ale co tady tento? Zatím mám cestu délky 5, ale jak kdybych vyšel odsud, tak to dokážu zlepšit, protože 3 plus 1 je 4. Jo. A uh, žádná další cestička z, uh, z toho bodu C nevede. Jo? Čili ta sedmička zůstává a tady jsem sem se ještě nedostal. A jedno číslo tady z, z těch je nezlepšitelný, který no ta čtyřka, to menší. Jo? Čili to už prohlásím za definitivní, dám to třeba do rámečku a tady si to v té tabulce odfajfknu a dívám se sem a sem. Tady se dostanu uh, do toho bodu D a stojí mě to jenom jednu jednotku a tady k vzdálenost od A do E je 4, když půjdu potom do toho D, mám celkem 5, zatím jsem měl 7, tak to těch 5 je lepší. Jo? takže tu sedmičku škrknu nahradím pětkou a tady k 4 plus 4 je 8, čili sem, nahrad, napíšem osmičku. To jsem tam zapomněl, zapomněl napsat, ale tady to bylo. Jo? A potom 4 plus 4 je 8, 5 plus 2 je 7, tak to je výhodnější tu dma. A ta celková vzdálenost teda tím pádem bude 7. A to, který uh, úseky se skutečně použili, tak to vytvoří tu nejkratší cestu. Takže to je... Jeden typ uh, algoritmu uh, na nalezení nejkratší cesty. A vždycky ten, ty algoritmy fungují jako vlastně takový nějaký prohledávání grafu, že už mám nějakou zpracovanou množinu, nespracovanou množinu a postupně uh, vlastně někdy by tu množinu, která už je zpracovaná podle nějakých daných pravidel, který, věřím třeba, že tady v tom příkladu vám připadly uh, přirozený. Ke kreslení jedním tahem, když existuje sled, který projde všechny, všechny hrany toho grafu, tak se nazývá Eulerovský. Když tam existuje sled, tak tam existuje i tah. A graf, ve kterém existuje ten uzavřený Eulerovský teda sled nebo tah, tak se nazývá Eulerovský graf. Jak poznat, jestli se nějaký obrázek teda dá nebo nedá nakreslit jedním tahem? No, Je to velice jednoduchý. Představte si, že kreslím jedním tahem. Jo? Tak to znamená, že když do nějakého toho uzlu vlezu, tak musím i vylézt. To znamená, že on bude sousedit se sudým počtem hran. Leda, když by se stalo, že v tom uzlu začínám nebo končím, tak by ten počet hran byl lichý. A když by třeba teda byli Si to udělejme. Když bychom měli uh, takovýhle graf, dva domečky jedním tahem vedle sebe, tak tohle je uh, uzel, který, z kterého vychází tři hrany, tady taky tři hrany, a tady těch hran je pět. Mám tři uh, uzly, který uh, koincidují s lichým počtem hran. Tak uh, z těch lichých jeden. Musí být začátek, jeden konec a ty ostatní musí sousedit se sudým počtem hran. Protože když tam uh, to není ani začátek, ani konec, tak tam musím vlést a vylézt, to znamená sudý počet hran. Když to tak není, tak to znamená, že se tady tenhle ten obrázek jedním tahem nakreslit nedá. Přesněji to, s kolika, uh, kolika hranami ten uh, uzel uh, koinciduje, tak to se nazývá stupeň. A existuje nutná postačující podmínka, že graf se dá nakreslit jedním tahem právě tehdy, když má jenom dva uzly lichýho stupně a ostatní jsou sudýho stupně. A když jsou teda všechny sudýho stupně, tak se dokonce dá nakreslit jedním uzavřeným tahem, že se vrátíme zpátky do toho výchozího bodu. A když těch uzlů lichýho stupně je lichý počet, tak to nejde. Tak další problematika se rozvíjela třeba hodně za první republiky v souvislosti s elektrifikací Moravy. Si představme třeba moravské vesničky. Chtěli bychom tam mezi nima natáhat dráty a pochopitelně teda, když to uděláte takhle, tak třeba tady toto vedení a toto vedení je v úvozovkách zbytečný nebo jenom jako rezervní a když začínáme, tak bychom chtěli tam těch vedení nemět zbytečně moc. To znamená, že bychom třeba tam nechtěli mít takovýhle uzavřený cykly. Těm uzavřeným cyklům se říká kružnice. Když to je v neorientovaných grafech a Uh, ty grafy, které jsou uh, bez kružnic, tak ty jsou teda pro nás z tohoto úhlu pohledu velice zajímavé. zajímavý, tak zase si vysloužili svůj vlastní název, pokud ten graf je souvislý, aby jsme se teda opravdu z každého budu dostali do každého a bez kružnic, tak se nazývá strom. Tak a tady k souvislosti s tímto, by jsme se mohli třeba zabývat úlohou, že chceme, mám vlastně stejný graf jako před chviličkou na tu nejkratší cestu, ale chceme, teď si představme, že tady tohle to jsou vesnice, chceme tam vybudovat elektrické vedení, tak, aby nás to stálo co nejmíň a aby teda ty vesnice byly navzájem mezi sebou pospojované tak jak na to. Ten algoritmus, teda nějaký, nebo velice známý algoritmus je bodovku v algoritmus této souvislostí, ten zná celý svět po matematikovi, matematikovi který pochází z Uherského ostrohu, Otakaru Borůvkovi, bydlel taky velkou část života v Brně, v Černých polích. My si ukážeme teda trošičku jiný, podobný, nazývá se Kruskalův algoritmus. Funguje tak, že si vlastně nejdřív uspořádáme ty hrany všechny podle velikosti. Když se tam něco opakuje, tak se toho tady bude opakovat. Jo? A pak ty hrany bereme postupně a zařazujeme je do té naší sítě, kterou budujeme. A vždycky při tom zařazování se ptáme, jestli se náhodou nestane to, že ta hrana už tam je zbytečně. Jo, třeba tady, když máme tu hranu délky 1, 2, 2, tak máme tady tohle 100. A přidávat tam ty hrany délky 3 tady nebo tady, to už by bylo zbytečné, protože z toho B do E už se dostaneme jinudma. Jo, stejně tak z toho A do C už se dostaneme jinudma. Jestli uh, se dostaneme z jednoho bodu do druhého v nějakým obrovským nepřehledným grafu, tak to se dá třeba využít ten algoritmus, co jsme měli před chvíličkou na hledání nejkratší cesty. Když ta vzdálenost je nekonečno, tak se tam nedostaneme a můžeme tu hranu přidat a když není nekonečno, tak bychom uzavřeli vlastně takovýhle cyklus a už to nemá smysl přidávat. Jo? Takže tady ty dvě trojky ty vynecháme a další čtyřka, kterou vezmeme, to je na nás, tak třeba v prvním kole tady tuto, v druhém kole tady tuto. A teď už máme vlastně všechny ty body pospojované, takže tu pětku, šestku už taky nepotřebujeme. Jo, a minimální kostra je potom to, co je tady vyznačený tučně. To by byly ty varianty třeba, kudy by jsme vedli to elektrické vedení, když by tady tohle byly třeba náklady v milionech prvorepublikových korun a chtěli bychom to postavit co nejlevněji. Zase si myslím, že to je velice přirozený a když to máme na malé úloze, tak nás to trkne, že by to přece viděl každý. Když je to na větší úloze, tak se to dá nějakým způsobem rozumně naprogramovat a když ten graf není moc velký, tak ten algoritmus v nějakým rozumným čase vyhodí výsledek. Tak a tohle to už bude, myslím, poslední algoritmus. Metoda kritické cesty. Na první pohled vypadá teda dost podobně, ale jde tam úplně o něco jiného. Máme sled nějakých činností, tady mám třeba uh, ukázku, které trvají nějakou dobu a jsou součástí nějakého většího projektu a aby to dávalo smysl, tak na sebe musí nějakým způsobem navazovat. Jo, takže když si to ty činnosti budeme reprezentovat uh, hranami, tak ty hrany by byly v tomto případě orientované, že někdy ta činnost začíná, někdy končí. A ten stav, kdy začala a kdy skončila, tak to budou uh, vrcholy v tom uh, nějakým grafu. Tak už jenom třeba pro konkrétní případ takovýhle graf sestavit dá strašně moc práci a nějakou detailní znalost toho problému, detailní znalost té problematiky. Ale tím se mi um, zabývat nemusíme. My si teda teď představme, že bychom měli um, mě to jsme to někde jinde, jo, že jsme měli um, už uh, ten graf sestavený a chtěli bychom, uh, chtěli bychom Zjistit, když to A by reprezentovalo začátek toho projektu a konec toho projektu, tak za jak dlouho se ten projekt vůbec dá je, je reálný stihnout. Jo? Tady mám, když ty čísla by byly třeba měsíce, jak dlouho trvá činnost mezi A a B, tak vidím, že za méně jak 10 plus 2 plus 3, 15 měsíců se to stihnout nedá. Jo? Ale možná to bude ještě horší. Jo? Musím se kouknout, jak je to tady ještě. A když to chce člověk teda vědět s jistotou, tak na to musí nějakým algoritmem. Jo, a ten algoritmus zase není složitý, myslím si, že je pochopitelný, vysvětlíme si ho. Já budu k těm vrcholům nakreslil jsem si to schválně takhle humpolácky, e, psát e, ohodnocení vrcholový, který mě budou říkat, kdy se do toho stavu, který je reprezentovaný e, tím vrcholem, dostanu. To znamená, že třeba skončila tady tato a tato činnost, tak to znamená, že jsou v tom místě E. Jo? Takže když uh, začínám v bodě A, tak do toho bodu B se dostanu nejdřív po 10 měsících, do toho bodu D nejdřív po 8 měsících a do toho bodu C nejdřív po čtyřech měsících. Jo? Čili 10, 4 a 8, to bude, kdy je reálný se objevit v tom bodě B, D a C. Tak teď v tom. Uh, co tam mám dál? Jo, ečko. Podívejme se teda na a, další bod, třeba když bych se a, snažil o to zjistit, kdy se dokážu objevit v tom G, tak to teď ještě nemůžu říct, protože nevím, kdy jsou v F a kdy jsou ve fázi E, jo? ale když už mám vyplněný vlastně všechny ty předchůdce, což je třeba u toho E a Fk, tak můžu říct, že 10 plus 2, a 12 měsíců to trvá takhle a 8 plus 3, 11 měsíců to trvá takhle. To znamená, že tohle s tou cestou se dostal nejdřív za 12 měsíců, tohle s tou cestou nejdřív za 11 měsíců a já potřebuji, aby bylo hotový obojí. To znamená, já musím vzít to číslo, který je větší. Vezmu maximum z 10 plus 2 a 8 plus 3. Po 12 měsících uh, jsou tady v tom stavu E. Jo? A vidím třeba, že 8 plus 3 není 12, to je jenom 11. Tak třeba když jsou tady opravdu 8 měsíc po zahájení, tak tady na tuhle činnost mám měsíc oraz. Teď 8 plus 2 je 13, 4 plus 2 je 6, to znamená, že tady k, budu nejdřív 13 měsíc po zahájení a tady mám spoustu času, protože uh, 13 bez 4 to je 9. Uh, na tuhle činnost. Uh, Potřebuju dva měsíce, e, nebo tahle stačinnost trvá dva měsíce a já potřebuji, aby byla hotová za 9 měsíců, tak to mám obrovské rezervy. Tady to háčko ještě vyplnit nemůžu, ale můžu vyplnit to G. -čko. 12 plus 1 je 13, 13 plus 2 je 15, takže 15. -ku a 12 plus 3 je 15, 15 plus 4 je 19, čili nejdřív, kdy se tady můžu objevit, je 19. měsíc po startu. A předpokládejme, že se tam teda taky ten 19. měsíc po startu objevím. Kdy musím být tady v tomhle tom bodě, abych tady nenabral nějaký spoždění, abych tam byl opravdu ten 19. měsíc. No, Tady k nejpozději 16. měsíc po startu, protože 16 plus 3 je přesně těch 19, ale vlastně já ještě nevím, kdy potřebuju být tady. O, či třeba tady toto poličko ještě nemůžu vyplnit. Sem budu vždycky vyplňovat, kdy nejpozději v té fázi musím být, abych tu činnost opravdu dokončil po 19 měsících. O, a ty čísla najdu tak, že prostě odečtu, kdy tam uh, musím být v tom dalším, minus, jak dlouho trvá tady tato činnost. 19 minus 4, 15. Teď 15 minus 1 je 16 a 19 minus 3 je, ne, pardon, 15 minus 1 je 14 a 19 minus 3 je 16. Čili tady, co jsem napsat, 14 nebo 16? No, kdybych tu byl 16. měsíc po startu, tak 16 plus 3 je 19, to je ještě v pohodě, jo, ale 16 plus 1, to už je 17, plus 4, to bych nabral zpoždění. Jo? Tady vždycky z těch rozdílů 19 minus 4, ne, 15 minus 1 a 19 minus 3 musím vzít ten uh, menší, jo, 14. Já jsem to tady ne nevyplňoval teda v tom stejném pořadí, jako to vykládám. Tady ten F... Um, má jenom jednoho následovníka, tady musí být 15. měsíc, 15. minus 2 je 13, čili 13. měsíc já musím být tady. E, tak tento bod má vyplněný všechny svý následovníky. 14. minus 3 je 11, a 13. minus 5 je 8. Jo? Takže vezmu to menší číslo. 8. Když bych tady byl až 11. měsíc, tak 11 plus 5 sem se dostanu už pozdě. 8 minus 0 a 13 minus 2, tak menší je 8. Tady. A ještě můžu vyplnit tady 12, ne, 14 minus 2, 12. A 8 minus 4, anebo 12 minus 10 nebo 8 minus 8. 8 minus 4 je 4. 12 minus 10 je 2, 8 minus 8 je 0. Čili to nejmenší číslo je 0. No a teď, když si prohlídnu to A, D, F, G a H. Tak tady třeba musím být 8 měsíců, nebo nejdřív, když se můžu sem dostat, je 8 měsíců po zahájení. A nejpozději, kdy tam musím být, aby ten projekt nenabral zpoždění je taky 8 měsíců po zahájení. Čili tam nemám vůbec žádnou rezervu. Jo? Tady ta rezerva je jo, tady k, taky dokonce lepší ještě. Jo? Ale kriticky jsou ty fáze, kdy to, kdy tam nejdřív jsou schopni se dostat, se zhoduje s tím, kdy já tam musím být, abych nenabral zpoždění. Jo? A to znamená, že tady tyhle ty čísla jsou stejný a ty činnosti, které spojují tady k tyto fáze, tak to jsou ty kritické činnosti. Když by na nich nastalo nějaké spoždění, tak se spozdí celý projekt. Tito pracovníci, ti tam mají nějakou rezervu, no ale je dobré jim to neříkat, aby toho nezneužili, protože potom by to mohlo hodně zamíchat kartama a nakonec by to mohlo vyset třeba tady na těch z těch, když by však víte, že když má člověk na něco spoustu času, tak to furt odsouvá, odsouvá, odsouvá a pak se to nedá stihnout. Tak já uh, věřím, že uh, vy nebudete uh, úlohy odsouvat, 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 že problémy nebudete taky odsouvat, že budete řešit, že se budete učit a že to nakonec pohodě nějak všechno zvládneme. K tomu vám přeju hodně zdraví, hodně elánu a mějte se krásně a zase někdy naschledanou.